Tak já jsem dalšího videa. Dneska vás vítám u kompletně fresh nový hry. Tedy updateu do eFootballu, tím pádem eFootballu 2027, kde si všechno projdeme, ukážeme si třeba novou daily game a zahrajeme si jeden zápas. Každopádně vyšlo to na moje narozeniny, takže děkuju všem za přání a tak dále a tak dále. Každopádně jo, hoši, dneska se to zahrajeme. Uvidíme, vím, že jste rádi strašně za nový moje video, takže dejte like odběr, pokud tu ještě nemáte, aby jste nevím, abyste se prostě cítili dobře, nevím, to je jedno, každopádně zapl jsem to momentálně poprvé, vyzvedneme si opět všechno, co tady bude. Každopádně eFootball jsem párkrát už hrál, takže bych tam neměl být úplně špatný. Uvidíme všechno. Tady pozvedám ty věcičky, každopádně do komentářů mi klidně napište, jaké je tohleto video, co bych měl zlepšit, anebo jak se třeba máte, co jste dělali o prázdninách. Zkrátka krásný super věcičky, co všechno je skvělý. A tak dále. A my se můžeme pustit rovnou na novou daily game, ukázat si, co tam je. Minulý rok tam byla jenom penalta, že jste kupili penaltu a pokud jste dali, tak jste postoupili dál o pár políček, kde jste měli nějaké odměny a tak dále. Dobře, dneska to budeme kopat s Lionem Messim a máme kliknout ve správnou dobu. Takže asi takhle to bude vypadat po každý. Lionel Messi z Barcelony tu kope. Asi tam nechci zkoušet znova. A tím pádem je to perfektní. A dostáváme tady odměnu. Každopádně nebyl to tak velký update, víceméně je trochu jenom změněný gameplay a tak, každopádně to pár nových hráčů, včetně další rok, další nový Lionel Messi, takže si podepíšeme tady Lionela Messiho. Ta animace vypadá poměrně podobně jako minulý rok. Teda až na to, co tam ten daný hráč dělá s tím míčem, každopádně. Máme tady jeden selection contract, takže si můžeme vybrat tady z těch všech hráčíků a já jdu jednoznačně pro Rafinhu 95kovýho. I když už jednoho Rafinhu v té týře mám, ale a myslím, že by měl být i lepší, ale to samý tady z hráčů Savkonu. A vymám si asi někdo mi tady nějak extra nepomůže, takže se mu třeba Salah, nově hrajícího v turecké lize v Trabzonsporu. Každopádně můžete mi třeba říct, co si myslíte o nových přestupech, třeba právě o tomhle, nebo o tom o čemkoliv dalším. Tak a za mě nám to nebrání, aby jsme se pustili do něčeho nového. Teda do něčeho, do zápasu jednoho, a to
do tady toho eventu, aby jsme si poprvé odzkoušeli nové věcičky. A to je konkrétně někde tady by mělo být set formation. Okay. Tady, že je normální formace, nevím jaká, ale tam spojí speciální. Okay. A do defenzívy stáhneme Michaela Merina na CM, Tillemanse na CDM, Rice půjde taky na CDM. Jo, s tím, že tak, defensive, show, pravíme toto. Doufám teda, že je to. Jo. Tak. Uvidíme, v čem nám to pomůže. Každopádně dal bych dneska jenom jeden zápas a ten video není zbytečně dlouhý, když tak můžeme natočit další nějaký videa, což nevím, jestli to budete chtít, ale pokud jo, tak i bych mohl každopádně se změním tady ten balon, to se mi moc nelíbí. Jo, tak ten je nový, ok. 627, Ligan, Orbita, jasně, takže si necháme tohle možná. Takže každopádně máme na novou sezónu. Asi dám ty venkovní, který jsou nový, kompletně fresh. A můžeme jít asi do zápasu. To, co jsem udělal v sestavě, je to, že si nově můžete zvolit formace na útok a obranu zvlášť. To je opět také novinka a novýho asi něco bude v tom zápase, když se to tak dlouho načítá, abych to rád skipnul, ale to moc nejde. Takže asi tak. Tabulka skoro zůstala opět stejná, což je trošku škoda. Za mě by se občas hodilo to nějak pozměnit. Ryan Cherky. Kam běží ten Rooney? Do offsideu. Yuri Tielemans. Každopádně hrajeme momentálně proti týmu, který je nově v Premier League, a to je Coventry City. Myslím, že tam ani nikdy nebylo, nebo tam bylo pokud tak velice dávno. Každopádně Mikel Merino se snaží po levém kraji něco udělat. Andriy Ševčenko se k hlavičce přes Rashforda nedostane. Rashford dává na Tomase, Onyeka se bude snažit něco vymyslet. Má posila Coventry, tento bývalý hráč Brentfordu. Každopádně to byla výborná přidávka. Ševčenko, je to branečka na 1-0. V 16. minutě dává góla Andriy Ševčenko po této nahrávce. A zdálo se mi, že ty náběhy jsou takové, minimálně tenhle byl takový inteligentnější než v minulých ročnících, kdy se tam ty hráči prostě nedostali k tomu balónu a byl tam vždycky dřív obránce. Takže se nehodilo to hrát průnikově nebo nějak na dlouhý balóny, protože tam se holt nikdy ten hroťák ani ten, který měl ani ten, který tak měl nabíhat nebo hrát, tak úplně nenabíhal. Každopádně Ryan Cherky, hráč Manchesteru City, se snažil o to vybojovat balón. Yuri Tielemans sice nezískal balón, ale následně ho nestihl
dostat ven z hrací plochy. Renčerky vystihl tento rohový kop a Wayne Rooney opět se snaží nabíhat tak nějak dobře za obranou a Andrej Ševčenko se ke střele přes obranu nedostal. Boskagli, Declan Rice. Na Ševčenka to bude moc krátké, a tak se tento ukrajinský hrotový útočník a legenda Chelsea balonu nedostane. Olivier Boskagli teď svoji defenzivní chybu opravil a opět výborný náběh od Ševčenka, který dá kličku a na centrové do vápna, ovšem ten centr byl špatný na hráče jeho kvalit. Každopádně Ševčenko opět, ale tentokrát bude v offsideu, si myslím. Nebude, dobře. Opět výborný náběh tady. Olivier Boskagli, stoper Brightonu, se také pokoušel čepovat balon do vápna. Declan Rice střelu nezvolil, každopádně Yuri Tielemans ano, ovšem ta proletěla mimo bránu golmana Coventry. Zatím je to tedy poločas, ve kterém náš tým vede 1-0 a může víc ještě víc, teda mohl by, kdyby se Amad Diallo nepokusil, ale kdyby se mu povedlo vystřelit. Uděláme pár střídání. Řekl bych, že by mohl nastoupit João Pedro na hrotového útočníka místo třeba Amada Dialla, trochu to přeskládáme, by taky šlo. Nebo levej záložník, Tielemans pravýho nemůže hrát. Rice taky moc ne, protože Declan Rice my máme mimochodem jako druhou pozici pravýho beka, fakt nevím. Proč by ho s takým tokerem dokázal hrát úplně zajímavé poměrně. Každopádně my jdeme na druhý poločas po jedné změně, kdy střídal Amad Diallo a místo něj šel do hry právě hráč Chelsea, João Pedro, který je právě teď u balónu a výborný centr přes hráče Coventry, ale z voleje, které teď byly také upravené v novém updateu, myslím, že to byl Wayne Rooney nebo Ševčenko, zkrátka hrotový útočník Arsenalu neprosadil. Takže stále je to 1-0. A vypadá to na menší zranění, jestli se nepletu. Nebo nevím, co tam byla ta animace. A že tento hráč už víc energie nemá, takže za Ševčenka půjde Elanga a vyměníme ho s Joaem Pedrem, dáme ho na LVčko. Říkám LVčko a můžeme to takhle prostřídat. Aha. Také na defenzivu to změníme. Akorát možná můžeme dát, že se budu stávat na LMK, Čerky půjde do středu na LMK. Tak. Takhle by to šlo. Trošku jsme si pohráli tedy s taktikami na zbytek zápasu. Každopádně, že Pedro se tu opět dostává do nebezpečné situace, ale opět ho obrana ubránila. Cristiano Romero, Wayne Rooney. Cristiano Romero, centr, do kterého držel Pedro nůžky, ale
opět offside, takže opět z toho gól nebude. Mimochodem z frekventivní jsou více, je tam více volejů přidaných do této hry, že do toho vždycky nejdu jenom hlavou, ale třeba i nohou, takže jsou častější nůžky, budou častější ty přízemní voleje a Wayne Rooney to hned může využít. Využít toho, že obrana Coventry nedávala pozor, ale João Pedro opět po ťukačce nezakončil do brány a bude se tak kopat rohový kop, který bude kopat z pravé strany Declan Rice. Čepovaný balon do vápna, který Wayne Rooney trefí a velice nebezpečná rána, která šla kousek od branky Rashworta, nevím, jak se má číst. Každopádně tato zápas je velice na šance pestrý, na góly takový skoupější poněkud, neboli méně pestrý. João Pedro každopádně opět běží za obranu a tentokrát už by to snad mohl být gól, Wayne Rooney ho dává. Zatímco mně se to sekalo a Wayne Rooney tedy proměňuje za Arsenal druhou šanci. K tyči to dává golmanovi Rashfordovi a je to tedy 2-0. Coventry zatím k ničemu puštěn. Aha. Co si myslím, tak v Premier League by taky k moc zápasech zrovna s Arsenalem k moc šancím taky puštění nebudou. Každopádně Ryan Cherky a João Pedro jsou to opět fakci a João Pedro dává svůj dnešní druhý gól. Ne, první gól. Takže tu máme 3 rozdílné střelce v dnešním zápase. A může být i čtvrtý, ale obrana Coventry ubránila. Declana Rice, Ryan Cherky hlavičkuje, Wayne Rooney posouvá na Cherkyho na křídlo. Wayne Rooney střílí z větší dálky, ale zakroutil to jinak, než by si situace vyžadovala. Respektive druhým směrem, než by asi měl. Coventry střídá, personální změny jsou na této straně potřeba. Zrovna v tomto zápase, protože zatím přehráváme Coventry a to hodně. Každopádně, co si myslím, tak zrovna eFootball se tento rok nebude specializovat na velký update roční, ale budou spíš menší updaty, ty věci budou měněný v jakoby jednotkách, dejme tomu třeba v nějakém zimním updateu něco bude v nějakém jarním, podzimním a tak dále. Zkrátka to nebude takový ten klasický fifovský update. Každopádně Coventry nakonec přece jenom branku vsítilo, z první šance se prosazuje Haji Wright a tak David Raya nebude mít čisté konto po zmatcích v obraně. Což je škoda, ale myslím si, že na první zápas v novém eFootballu by to šlo 3-1 proti Coventry. Je to tedy. Můžeme být s výkony hráčů poměrně spokojení, dostáváme tady ještě selection kontrakt na hráče z nové sezóny.
splnili jsme pár objektivů, takže je to super a vy mi můžete dát vědět, co si o jak mém výkonu v této hře, tak o hře samotné myslíte, dejte samozřejmě like, odběr a tak dále, znáte mě, super všechno a vidíme se zase někdy příště. Čau.